Tak já vás zdravím, zdravím lidičky, zdravím i zvířata, pokud na mě nějaký koukaj. Já jsem po dlouhý době zase vyrazil na motorce, což je samozřejmě patrný tady z toho videa. Mám toho spoustu, co vám říct. Byl jsem teda na tom táboře 14 dní. Myslím, že to dopadlo úplně luxusně, počasí teda moc nepřálo. Asi 10 dní z těch 14 bylo takový pofidérní počasí, občas pršelo, bylo zataženo. Dokonce jsme měli jednou ráno fakt kosu, byly asi 4 stupně. Možná ještě na mém hlasu je poznat, že ty 4 stupně jsem relativně odstonal. Já jsem celých těch 14 dní spal venku jenom pod takovým přístřeškem, kdyby náhodou přišel déšť. Ale přesto jsem spal venku a po těch 14 dnech, když jsem se vrátil domů, tak to na mě padlo. Bolest v krku, kašel, rýma, klasická taková nějaká virózka. Jinak co se týče motorky, tak motorka má novou zadní gumu, protože ta stará, ta byla teda už fakt za hranicí své životnosti. Takže máme novou gumu, jinak jsem koupil Dunlopy a Road Smarty 3. Já jsem tam předtím měl 2 a 3 jsou teďka vlastně nová řada roku 2015-16. A za těch pár kilometrů, co jsem teďka už nejezdil jako do práce, tak musím říct, že fakt luxusní guma, no, podrží člověka, opravdu dobrá. Jinak jsme vyrazili jen tak na rychlou výšku, tak nějak jsem propagátor toho, že ve chvíli, kdy má člověk čas, tak prostě toho musí využít a někam frčet. Takže teďka jedu směr jako Teplice, možná vyjedeme nahoru na Cínovec, nebo pojedeme až nahoru svatého Šebestiána. A nebo možná, jestli tomu dá čas, jakože moc času teda nemáme, tak bychom jeli až do Jáchymova. Z Jáchymova nahoru na... Tam je tuším, že hora svatého Šebestiána. Z hory svatého Šebestiána bychom přijeli na Boží dar a z Božího daru potom dolů. A nebo možná je to naopak, já nevím. Takže zase taková delší trasa, víceméně horský silničky, ale mohlo by to být zajímavý. Pane jo, co pak to tady vytvářej? TDM-ko 8 pade, tam stálo. Já budu muset někde zastavit a zjistit, jestli vůbec ještě natáčí kamera, protože ona nebyla úplně nabitá. Tak abych tady neplácal játrama, pak tomu nebyl žádný obraz. Případně se tady připojit. Takže stavíme. This is the end. Hold your breath and count to 10. Feel the earth move and then hear my heart burst again. For this is the end. I've drowned and dreamt this moment. So overdue, I owe.
Takže, abych to zrekapituloval, chtěl jsem si připojit kameru zapalovače do nabíječky. Položil jsem si helmu jenom na nádrž, slez jsem z toho a střelba spadla samozřejmě na tu kameru, takže mám rozflákaný držák, ale jakž takž tam drží, takže musím jet zpomalu a aspoň bude nějaký zajímavý záběr do videa, jak pěkně padá přilbička na zem. Asi to i zpomalíme. Tak, tak, tak. No, stane se, no. This is the end. Hold your breath and count to ten. Feel the earth move.